Turnajová série o krále a královnu Kotliny zvala milovníky golfu do již plně rozběhnuté sezóny na golfovém hřišti v Terezínské Kotlině. Hlavní ceny si z turnaje silně ovlivněného mohutným větrem odnesli v různých kategoriích Jaroslav Jarkovský, Marek Hoznour a Roman Stejskal. Po zimní povodni, která hřiště zaplavila, přitom vůbec nebylo jasné, jestli se začátek golfové sezóny stihne. Zima byla těžká, ale zase rychle se překlopila do jara, takže už jsme 1. března hráli a relativně rychle jsme se zpamatovali z té povodně, co tady byla. A vidíte, už je všechno zelený, je tu hezky dneska, je krásná neděle. Máme tu 3. klubový turnaj letošní, je se celkem plně obsazený. Takže věřím, že bude se spousta pěkných výsledků a bude dobrá zábava. Zástupci klubu se nyní budou snažit přilákat také děti. Své tělocviky zde již absolvují studenti střední školy Ekonom. Do Terezína jezdí také žáci Masarykovy základní školy z Litoměřic a některých mateřských škol. Kdokoliv se vyzkoušet golf, tak může přijít kdykoliv. Půjčíme jim hole, půjčíme jim míčky a můžou se vyzkoušet. Máme tu dostatek vybavení, máme tu i trenéry, máme tu dětskou školu, která funguje docela dobře. A já myslím, že golf se začíná být pro lidi zábavný a má být stále více a víc fanoušků, hlavně tady na Kotlině. Co plánujeme, tak je, chceme stavět nový dětský hřiště vedle klubového domu, aby maminky s dětmi, které přijdou, tak aby to bylo pro ně taky zábavný. A no, jinak pracujeme na tom, aby hlavně soustředíme na tu dětskou školu, která se nám rozeběhla. To je jedna z těch hlavních novinek, na které to zpracujeme.